Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u dalšího výkladu na YouTube kanálu Všechny barvy života Rajneeshe Pranapaty. Dnes se v karetním vhledu podíváme na to, co nám chce sdělit balíček karet, jak nahoře, tak dole. Tyto karty lze zakoupit na The Game Crafter, popisek videa a tam je odkaz, stačí kliknout a můžete se objednat, pokud se vám líbí. Jinak vítám všechny nové odběratele. Vítám samozřejmě i odběratele stávající. Kosmos, nevědomost, soukolí. To první, co mi chodí pod těmito kartami, je, že to, co se děje uvnitř nás, není dostatečně zvědomělé a dělá to určité problémy při spolupráci s druhými lidmi. Tady něco, co se děje ve mně, čeho si nejsem vědomý, ovlivňuje celou skupinu lidí a chodí mi tady pod těmito kartami, že ne v dobrém. Že naopak je to něco, co přitěžuje v tom soukolí. Stávám se přítěží a nejsem podporou pro ty ostatní. Vesmír v tobě mořská víla dát hlavy dohromady. Někde uvnitř mě ve svém vesmíru se cítím jako mořská víla. Tedy dělám zbytečně velké oběti, možná tyto velké oběti už i štvou ty druhé lidi. Jsou to až příliš velké ústupky, jsou to až příliš velké oběti, které děláme a klademe je na oltář. A klademe je na oltář s tím, že je to to nejlepší, co můžeme udělat a přitom všichni už vědí, že to je jenom zbytečná oběť, jenom deklamace, nikoliv to, co situace potřebuje. A vzniká to z nevědomosti. Já jsem tohle někde viděl, jak to někdo dělá, dal jsem tomu glejt, jakože to je opravdový a od té doby to používám. Nevědomě v různých situacích kladu na oltář velkou oběť. A není to čisté. Je to zakalené. Naopak se tím chytám do rybářské sítě. Chytám se do rybářské sítě, nemohu se pohnout, situace se nemůže pohnout. A já si nemůžu pomoct, ale dělám to.
Zajímavé je, že člověk by jednal odlišně, kdyby se to týkalo pouze jeho bytí, jeho situace. Rozhodl by se jinak, působil tam víc pud sebezáchovy. Ale jakmile se jedná o ostatní, tak já se vlastně duchovně vyvyšu, že umím přinést oběť, tu oběť kladu na oltář a ostatní tím štvu. Dělám to proto, abych nemusel spolupracovat, vlastně se odděluji. A místo, abych dal hlavu dohromady s druhými lidmi, tak se vměšuju, předvádím svoji odvahu myslet, jakože to je, jo, to jsem to dobře vymyslel, jsem to dobře udělal. A tvářím se jako nejlepší součást soukolí a pak se cítím jako oběť samozřejmě. Když ti druzí to neberou v potaz. Ale hlavně míjím tím duchovní poklady. Protože jsem nevědomý tohoto procesu, jsem nevědomý toho, co dělám. Tak míjím duchovní poklady celé té situace a ty duchovní poklady leží v té spolupráci, v tom soukolí, to, že něco funguje dobře. Nevědomost je tady daná skutečně do roviny ignorance. Já to tvrdošíně ignoruji. Já nepotřebuji, aby mě někdo říkal, jestli mám přinášet oběť nebo ne. Já to dělám přece ze svého čistého svědomí, vědomí. I když to dělám vlastně nevědomě. Ten motiv je nevědomý. A zajímavé je, že vnímám to jako pravdu, protože je to můj vesmír, vesmír ve mně, platí zde moje zákony. Tudíž cítím oprávněnost toho, proč ty věci tak cítím a dělám a zlobím se, když ty druzí tomu nerozumí. Ale stejně jako na této kartě vidíme jakési bytůstky, viry, tak je to něco, co je ve mně, potřebuju to vyčistit. Takže tady by třeba mohlo pomoci ho oponu. Protože budu čistit svůj vesmír, vnitřní vesmír. Omlouvám se, prosím, odpust mi, miluji tě, děkuji ti. Pomocí těchto slov budu čistit svůj vnitřní vesmír. Omlouvám se, prosím, odpust mi, miluji tě. Děkuji ti. A nebo lituji. Odpouštím. Miluji. Děkuji. A pak, pokud to je něco, co jste řešili, pak třeba přijde chvíle, kdy řeknete, omlouvám se, že jsem se takhle vměšoval a že jsem to takhle dělal. Nevěděl jsem to, že to takhle mám. Už chápu, co si tím myslel, co si tím myslela. Je mi to líto. Třeba řeknete. A nebo vám přijde už nic neříkat. Že důležité je, že jste si to jenom zrevidovali, že jste si udělali čistý stůl. A v té další spolupráci už bude jiná energie. Prostě si to vnitřně přepočítáte. Vnitřně si to přeskládáte. A je to jinak. Já cítím, že je velká část práce teď na vás, že ty karty vám to neulehčí. Takže pěknou práci vám přeju na sebe. No a my se uvidíme. Mějte se krásně.
Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Gaudan, Suri Machalová, Žaneta Šusta, Marlén, Šurcová, Teneta, Svorňová, Tenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana Cihalová, Helena Vytková, Vladislava, Edirová, Vendula, Filařová, Martina, Fidětský, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozonivá, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Simaticí, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Věková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a hlavní patroni. Děkuji pěkně.